Ahoj holky, ahoj kluci, dobrý den dámy a pánové, vítám vás u tvarování zvířátek z balonků s panem Kravatou. Mé jméno je Ray Salman, no a proti ti vystupuji jako kouzelník a klaun pan Kravata. V tomto díle bych vás rád naučil mé oblíbené zvířátko a to je papoušek. Papoušek je skvělý v tom, že ho můžete kamarádovi rovnou dát na rameno nebo k sobě. Takže nafoukneme balonek s takovouto rezervou a lehce upustíme. No a zavážeme. Papoušek už je trošku těžší, takže teďka vezmeme malou bublinku, natáhneme ji takto a držíme za ten konec, no a zatočíme. Toto bude hlava, jak vidíte, tady bude hlavička, no a toto bude zobáček. No a teďka vezmeme asi takovou část a zatočíme. A zatočíme je takhle spolu. No a samozřejmě pak i lihovým fixem můžete toho papouška ukreslit. Takto máme 3. Tohle jsme jenom přidali v té smyčce. No. A teďka to chytíte přibližně v tomto místě. To silně zmáčknete. Když máte kvalitní balonky, nemusíte se bát. Nepraskne to, tady to zmáčknete a zatočíte. No. Takže zmáčkneme a zatočíme. Tak, jak vidíte teďka, tady máme krásně, ano, takhle vybavené, tady máme tělíčko, tady přidílka, no a tady máme rávky. Takže teďka zbývá už jenom ten ocásek, je potřeba zase si vyměřit, kde je přibližně půlka, ano, to bude tady. A teďka tento zbylý kousek zamotáte kolem těch nožiček, ano, takže takto. No a teď už to tady máte připravené, no a teďka jenom zapnete takhle ocásek. No a to samozřejmě můžete věnovat kamarádovi jako dárek, takhle mu to pěkně nasadit na rameno, jo, vezmete takhle pěkně kus košile, zasunete to semhle do toho místa takhle, jo, takhle vytáhnete košili, jo, a nasadíte mu to pěkně takhle na rameno, no a už je z něj takovýhle pirát. Takže holky a kluci, já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit při dalším sledování tvarování zvířátek z balonků s panem Kravatou a Magogem. Takže já děkuji Magogovi, to je takový suvenýr pro tebe, no a budu se na vás těšit, takže zatím ahoj. Do it, die.